Dámy a pánové, dnešním hostem na Standa Show je Lenka Hrabalová, arabistka a iránistka. Vítám vás. Dobrý večer. Vy jste procestovala celý Blízký východ? Je to tak? No, ještě bohužel kvůli těm všem válkám, tak ještě mi pár zemí chybí. A kde jste všude byla? Já jsem žila v Maroku dlouhou dobu, studovala jsem v Tunisku, v Jordánsku, a pak jsem projela Egypt, Mauretánii, projela jsem Turecko, Palestinu, Izrael, Irán, Střední Asii samozřejmě, Irák jsem navštívila, a Libanon, a ještě jsem asi něco určitě vynechala, každopádně na Blízkém východě se mi docela daří. A stalo se vám, protože tyhle země, třeba jako zrovna třeba Irák, tak to jsou jako země, které jsou docela hustý. Stalo se vám někdy, že byste se jako bála během těch cest? Stalo se mi to, no, párkrát určitě jo, ale to bylo většinou teda mojí vlastní blbostí, když jsem vlezla do situace, do jaké jsem neměla. A v Iráku teda to bylo během takového novinářského výjezdu do Mosulu, tak tam to bylo docela ohubu. A teda, jestli to můžu říkat, takové věci. Jo, jasně. A potom teda první největší strach jsem měla v Gambii, to je teda ne úplně Blízký východ, ale západní Afrika. A tam jsem se ubytovala místo v hotelu v přístavním bordelu. Takže tam jsem měla docela nahnáno. A tak, ale to nezní jako, že by úplně jste měla strach z té kultury, ale spíš jenom takový cestovatelský jako příhody, když to řeknu blbě. No, přesně tak, protože z té kultury strach nemám. Tak já teďka položím takovou jako debilní otázku, ale musím ho položit. Protože spousta lidí ten strach má. Mm-hmm. Máte strach z muslimů? Ne. Ne, mám strach ze všech lidí stejně. Takže i z nějakých muslimů určitě za určitých okolností můžu mít strach, stejně jako z bílejch Čechů. Mm-hmm. Ale obecně, že by vyloženě z muslimů jste se jako bála muslimů, tak to není. Pravidelné rozhovory můžu dělat díky vaší podpoře na www.patreon.com/standashow. Mrkněte na to. Vy, když jste takhle procestovala ten svět, tak mě by zajímalo, protože jste Češka, a zároveň jste procestovala tyto země, v čem se, mám říkat s muslimama nebo s arabama, nebo no, jak bych to měl říkat správně? O kom chcete mluvit? Protože na tom světě máme 2 miliardy muslimů, bezmála. A máme 49 zemí, které jsou muslimské. Nebo s muslimskou majoritou, s nějakou jako velkou skupinou. A do toho je 22 zemí arabských. Mm-hmm. Jo, takže pokud se bavíte o Arabech, tak máte prostě od Iráku po Mauretánii to okolí Středomoří, bez Turecka samozřejmě. A pokud o islámu a muslimech, tak do toho máte Irán, Indonésii, Kazachstán, Bosnu a půlku Afriky. Takže mm-hmm. Se chcete bavit, tak o tom se budeme bavit. Dobře, tak mě by zajímali muslimové, zejména v tomhle tom, jak to jejich náboženství a potažmo jejich kultura, tak v čem je nejvíc odlišná od naší české? Jo. Na ten první omak by se dalo říct, že oni jsou, že tam to ještě takový, řekněme, trošku starý svět, že oni mají prostě mnohem užší vazby, fungují v těch velkých rodinách, teď to se dává s tím západem, se západní Evropou primárně. Mm. Že tam prostě, když vám zavolá bratánek z pátého kolene, že o vás bude týden bydlet, tak je to úplně normální. Takže tady v tomhle jakoby starosvětském typu myšlení, že prostě neustále jsou schopni otevřít cizinci z dveře svého domu a vlastně ho hostí nebo se ho nějak starat. Ale to není jakoby výsadou muslimů, to je prostě obecně výsadou lidí, co žijou na tom Blízkém předním východě. Nebo teda já jinam nejezdím, takže možná někde jinde. Ale takhle jakoby, jako samozřejmě ty společnosti jsou většinou konzervativnější, což je dáno jejich nějakým kulturním historickým vývojem. Větší roli v té společnosti hraje to náboženství, je tam mnohem větší religiozita. Mm-hmm. Neustále tam teda muezini svolávají na modlení, že jo, to taky je asi jeden z těch prvotních rozdílů, co návštěvník zaznamená. No pardon, třeba my jsme ateistická země, tady vůbec nemá smysl se o náboženství bavit a srovnávat, jo. Ale třeba v Americe, tak já nevím, 80% Američanů říkají, že jsou vlastně křesťané. Tam je to taky vlastně to náboženství porůstá do té společnosti, tak v čem je to jiný v těch muslimských státech s tím náboženstvím oproti třeba té Americe? Já jsem v Americe bohužel nikdy nebyla, mě tam s mým pasem nepustí, takže to vám nemůžu říct. Vás nepustí do Ameriky? No, jako potom, co na trůn sedl Trump, tak já jsem studovala na Mezinárodní univerzitě Imama Chomejního v Iránu, takže už jen z toho důvodu mě to nepustí, a potom ještě jsem navštívila pár zemí, o kterých prohlásil, že lidé, co tam byli, tak do Ameriky nemůžou, já jsem tam byla několikrát většinou, takže do Ameriky se nepojedu.
Já jsem myslel, že se to týká jenom uprchlíků, nebo jako lidí. To se týká, i pokud jste byla v nějaké zemi, tak už nemůžete do Ameriky. No, musím ty země jako ohlásit, pokud jsem tam byla při žádosti o vízum, pokud je neohlásím, že jsem tam byla, tak je to dokonce trestný čin, myslím, že on je Aha. to jako potrestatelné. A oni se na základě toho, kolikrát jsem tam byla, co jsem tam dělala, tak rozhodují, jestli mě tam pustit nebo ne. Takže vím, že jako pár mých kamarádů mělo problémy se tam dostat a já s tím, že jako do Iránu jezdím pravidelně a ještě mám prostě, že země jako je Mauritánie, Súdán navštívené, tak zase do Ameriky o ty víza žádat nemusím. Okay. A naopak teda, tak rozumím tomu, že jsou tedy víc, mají nějaký větší cit pro rodinu, nebo jako, že jsou víc rodinní, než třeba mi tady. Ještě něco vás napadá? Ty jo, takhle z první ruky ne, protože já jsem opravdu jako mentálně nastavená blízkovýchodně, takže teďka mě jako nenapadá žádný silný kontrast. Je tam samozřejmě spousta rozdílů, například ve vztahu mužů k ženám, s tím, že jakoby to, jak jsem říkala, je to mnohem konzervativnější, takže muži a ženy žijí do velké míry odděleně. Funguje tam tím, že třeba je i dost často nižší vzdělání, tak je potom i třeba více předsudků, řekněme, vůči různým skupinám. A co takhle ještě by se dalo říct? A naopak je něco, co máme společného? Společného, tak já mám přátelé na všech stranách a se všema se dokážu bavit na velmi podobné úrovni. Takže Aha. pro mě je to v zásadě naprosto stejné žít tady a žít tam. Takže pořád prostě všude jste schopni potkat lidi, s kterými se můžete bavit, kteří vás prostě přijmou. A co se týče jako společných věcí, tak to jo, teďka už bych jako tak řekla trošku asi až negativně, že spíš jako do toho Blízkého východu nebo do toho muslimského světa naráží ten náš západní globalismus, ta naše západní kultura, takže asi i bohužel se nám v mnoha ohledech začínají podobat a tohle asi teda, no. Takže jako prostě oblečení, chování, vystudované školy, to je prostě všechno už toho západního rázu, aspoň teda u těch vyšších tříd. Nějaký konzum, jakože tam proniká ten západní, jo? Tak Tak. si to mám představit. Jako do absurdní míry dokonce. Znáte Janu England Hruškovou? Já se přiznám, že tady tuhle českou část té české scény úplně nesleduju, ale před pár lety se mi zaznamenala určitě, tady byla ta uprchlická Jo. krize. Jo. No, já jsem mu totiž tady měl na rozhovoru asi před 2 rokama. A ona řekla takovou legendární hlášku. Bylo to něco ve smyslu, řekla. Muslimové mají geneticky nižší IQ jak my. Teď nevím, jestli vás to neurazí, nebo jestli se budete smát. Jsem Ne, já jsem trošičku to si nebyl jistý. je naprostý nonsens. Jak může náboženství, jako náboženství, kterého se člověk narodí, určit jeho inteligenci? To už je jako z čisté logiky, to je úplný nesmysl, který teda svědčí bohužel o inteligenci, naopak tady téhle paní. A druhá, já si opravdu nemyslím, že inteligence by byla ovlivněna ani tou rasou, kterou asi chtěla teda vyjádřit, nebo rasou, taky překonaný termín, ani teda tou barvou kůže nebo prostě regionem, pravda, jako blbí lidi se rodí úplně všude, chytří taky, takže tam není vůbec jako o čem se bavit. Pokud pomeneme tady tu diskuzi o IQ, tak obecně mi přijde, že mezi lidma v Čechách tak je představa, že ta společnost muslimská, že je jako v určitých věcech zaostalejší, než jsme třeba my. Třeba společensky a kulturně. Je na tom něco pravdy? Asi, no pokud to budeme brát z našeho západocentrického úhlu pohledu, tak do jisté míry ano. Jakože třeba v otázce třeba lidských práv, v otázce toho, kdo umí číst, jak se to řekne, analfabetismus, no, o toho, kdo prostě umí číst, v otázce vystudovaných škol, v otázce nějakého jako obecného vzdělání, otázce třeba zpracování odpadu, zacházení s životním prostředím, tak určitě tam jsou velké mezery a nedostatky. Pokud to naopak budeme brát zase z jiného úhlu pohledu, který třeba preferuje nějaké lidské vztahy, nějakou ochotu pomáhat, nějaké třeba soucítění jeden s druhým, tak tam je to naopak na výši. Takže záleží, jakoby, jak se to bude brát. Vy některé ty věci, co jste teď vyjmenovala, například tu ekologii, tak tohle ale jsou i problémy, řekněme, některých zemí třetího světa, kde vůbec islám není. Určitě.
Jo, jako já opravdu se jako soustředím na ten Blízký východ, takže já jezdím primárně do muslimských zemích, ale byla jsem teda několikrát v Peru. Peru je křesťanská země, o tom žádná, a i tam jsou prostě hromady odpadků, takže to je prostě opravdu jako problém toho rozvojového světa. Ale jako je to, jako týká se to samozřejmě toho Blízkého východu, no, takže nevím, tohle neovlivňuje nic náboženství, to ovlivňuje prostě historie 20. století a těch pár století předtím. Ženy, které jsou muslimky, tak nosí různé pokrývky hlavy, že jo, hidžáb a případně ten, jak se tomu říká, burka, že jo, která zakrývá větší část obličeje. Vy, když jedete do těchto z těch zemí, tak přizpůsobujete své oblíkání těm místním zvykům? Tak pouze dvě země, pokud vím, tak přikazují nějakým způsobem se zahalovat. Jednou z nich je Írán. Tam nosím takový šátek, že mi leze půlka hlavy ven, a potom nosím tričko, co má delší rukáv a je pod zadek, a k tomu nějaké kalhoty. To je normálně jako dress code moderních íránských žen. A potom další zemí, tak je Saudská Arábie, eventuálně teďka ještě nevím přesně, jestli třeba, a ne, Emiráty ne, takže Saudská Arábie. A tam potom je nakázaná i nikáb, ne nikáb, abája, což je jako mnohem konzervativnější černý mundur. Pokud jdu kamkoliv jinam, tak šátek nenosím, ale neoblíkám se jakoby vyzývavě. Nosím vždycky dlouhé kalhoty a nenosím taky ty tílečka s velkým výstřihem, no, to nenosím ani v Česku, ale prostě nenosím nějak jako odhalená ramena, protože jako nepotřebuji na sebe nějakým způsobem upoutávat. Ono to je docela právě zajímavé, protože u nás je obrovský stereotyp o světě islámu. Že jo? Musíme vést všichni teroristi, všichni jsou arabové, všichni jsou prostě nějací, že jo, s nižším IQ, jak teda říkala tady tahle paní, co jste citoval. Tak ale u nich jsou ty stereotypy úplně stejné. Jo, co si, jakoby oni si o Evropě myslí, že tady nic neděláme a lítají nám kuřata do huby pečený. A o evropských ženách si právě myslí, že jsme velmi lehké. Že nás primárně kvůli pornofilmům a potom nějaká ta sexuální turistika tam existuje v severní Africe, obecně v arabských zemích. Takže potom jakoby nahlíží na všechny Evropanky tady tohle optikou, které já úplně třeba osobně nechci přispívat. Takže i když je venku 50 stupňů, tak já si prostě v tom Marrakeši neobleču krátké kalhoty, že nepotřebuji být nahlížena jako sexuální objekt, ale jako spíš jako živá lidská bytost, by mu to vyhovovalo. A jak to například mají s plážema? Protože víme, že snad ve Francii tak zakázali zahalování na plážích, nebo něco takového tam bylo. Tak když se jdete zaplavat v Saudské Arábii jako žena, Hele, v Saudské Arábii si úplně zaplavat nebudete, protože Saudská Arábie nevydává víza turistům. Oni to slibují už několik let, ale když se jdete třeba v Iránu zaplavat jako žena, tak musíte být zahalený, jako burkiny anebo nějaký ten prostě šátek. Nicméně, když chodíme my v Iránu plavat, tak jdeme na nějakou úplně opuštěnou, zapomenutou pláž někde na ostrově, kde nejsou žádní místní a tam teda jako potichoučku, polehoučku v plavkách skočíme. Ale ty místní ženy opravdu chodí jakoby zahalené a většinou teda ty místní ženy opravdu jakoby třeba na tom jihu tak neplavou, oni třeba jako tam chodí po okraji a sáchají si tam nohy. Potom teda, promiňte? bavila jste se s některou z těchto z těch žen třeba? No, samozřejmě, tam spoustu kamarádek. Máte spoustu kamarádek, no tak to je výborný. A jak oni se tady k tomuhle tomu staví? Zase ptám se vlastně na takovou tu otázku, protože zaznívá v tom našem prostoru, že ty ženy se musí zahalovat a to je vlastně známka, jo, nějakého utlačování jejich. Hele, to se dá odpovědět na způsoby. Mnoho žen bez pochyby je společností, rodinou tlačeno k nějakému zahalování. To platí zejména v zemích, kde to je nakázáno zákonem, že jo? Irán, Saudská Arábie. Nicméně mnoho žen opravdu se snaží nějakým způsobem identifikovat s islámem. Například, když jsem žila v Jordánsku, tak mnoho mých kamarádek v mém věku, eventuálně pár let mladších, tak jim matky zakazovaly se zahalovat. Protože matky vyrůstaly v liberálních 70. letech, kdy žádné šátky nepřicházely v úvahu. A dcerky teďka vyrůstají v době, kdy islám je in, kdy prostě se chtějí s něčím identifikovat. A nechtějí se identifikovat se Západem nebo s nějakou globalizací, ale právě s tím islámem. A proto prostě se holky vyrazí z baráku bez šátku a zašátkují se hnedka za domem a jdou do fóry. Takže to je takové, jakože ten šátek opravdu neznamená útlak. Já znám spoustu třeba marockých feministek. Jsou prostě feministky toho nejhrubšího zrna. Feminismus islámu je obrovská záležitost. A ty všechny holky nosí šátek. Jak to myslíte, že je velká záležitost feminismus v No, islámu? protože
teďka je nějaké, řekněme, moderní čtení toho Koránu, moderní prostě přístup k islámu a spousta žen právě se snaží prosadit tu ženskou otázku v rámci toho náboženství. Jo? Prostě oni řeší ženská práva na základě náboženství, řeší prostě i třeba to ženské zahalování, řeší vůbec jakoby místo ženy ve společnosti v rámci toho, té víry, v kterou věří opravdu aktivně. Předpokládám, že toto se hodně liší, ale taky stát od státu, ne? Určitě. Jako toto je záležitostí, řekněme, městskou, kde ty ženy prostě mají čas o takových věcech přemýšlet a nepracují na poli. Takže ani ne tak stát od státu, jako spíš společnost od společnosti. Chápu, že určitě jsou nějaké ojedinělé případy, to bez zesporu, ale teda obecně jako neděje se v muslimských státech, že by ženy jako strašně chtěly být, strašně by nechtěly nosit třeba tu burku a jejich třeba manžel nebo někdo jim to přikazuje. A ne, to se určitě děje, samozřejmě. To se děje? Určitě ano, ale opět to je spíš potom tím tradičním myšlením v těch tradičnějších společnostech. Jakoby opravdu jakoby říkám, že pouze dvě země to nakazují ze zákonu. A potom teda je otázka, v jaké společnosti ta žena vyrůstá. Ten islám existuje v regionech, kde je velmi silný tradicionalismus a nějaké to super konzervativní myšlení. Ale v částech Afghánistánu máte oblasti, kde i Talibán prostě funguje jako reformní hnutí. Jo, takže opravdu jakoby jsou určitě tisíce případů, kde ty ženy jsou nuceny do nosení šátku, ale i tak jsou tisíce a tisíce případů, kde ty ženy naopak bojují za to, aby ten šátek mohli nosit. A já rozumím, a kterých případů je víc? Nevím. Jo, jako když si vezmete třeba ten Irán, tak v Iránu mnoho žen se snaží ten šátek sundávat. Ale mě bohužel jako ten historický vývoj 20. století tady téhle situaci nepomohl. Když se podíváte 50., 60., 70. léta, 80. ještě, všude diktátoři, vládci zakazovali nošení šátku. Těm ženám byly ty šátky násilně strhávány z hlav a pokud se nesunde, tak šli do vězení. A teďka naopak, zase jak jsem říkala, ten islám je in, takže si ho prostě někteří ty vládci nebo ty režimy nepřímo nakazují a třeba tlačí ty ženy nějak, jako, aby se ho nasazovali. Takže bohužel jako pozice žen určitě není v tomhle snadná. Že od dekádu tak jiná móda. No a ono je to vtipný, protože vlastně teďka, když muslimská žena tak přijde do Evropy, do některých států, tak je jí vlastně zase přikazováno, aby ten šátek neměla, nebo naopak měla. Takže když to řeknu blbě, tak děláme něco podobného, jako dělají oni? Nebo jako dělali oni na některých místech? Jako my ty režimy kritizujeme právě za nějakou nesvobodu, ale přeci jenom pokud zakážete ženám s tím nikábem třeba vycházet do ulic, tak a oni ho chtějí nosit a prostě opravdu jako na tom trvají, tak jsou odkázány do konce života být ve svém bytě. Jo, což se u nás v podstatě neuvědomuje. Já už pak jsou hlasy, že můžou jít kamkoliv jinam a tak dále a tak dále. No a jako není to prostě pro ně lehká situace, ano, přesně ta migrace kamkoliv jinam taky není úplně snadnou záležitostí. Takže jako je to určitě ještě velká záležitost diskuze. A vnímáte vy osobně tady tenhle ten konzervativní přístup k ženám jako problém v těch zemích? No jako do velké míry vnímám, protože přeci jenom já jsem, že západně vzdělaná, já jsem zvyklá na svou nezávislost, na svoje prostě práva, že jsem ve všem rovnocenná mužům, takže mi to samozřejmě není pochuti. Nicméně já nečekám, že ty státy, že ty regiony se změní den ode dne. U nás v Evropě je prostě představa, že my teďka máme tu demokracii, ty lidský práva a že prostě rozknutím prstu to bude i kdekoliv jinde. Ne, tohle je prostě proces dlouhodobé transformace. A ten proces tam je nějakým způsobem vidět. Takže my nemůžeme ty lidi prostě tlačit k tomu, aby změnili svoje myšlení. Že u nás se ženský práva vznikly před 100 lety, nebo jako ženský, a ženy můžou volit 100 let. A jakoby lidský práva u nás formují posledních 300 let. Od Napoleona nebo prostě co já vím prostě přesně, jak to bylo. Nicméně nemůžeme čekat, že tam se to změní během jedné noci, během jedných voleb, během jednoho arabského jara. To je nesmysl. A vy říkáte, že se to mění postupně? Určitě. Jo, tak to souvisí s tím feminismem, o kterém jste říkala? To souvisí se vším všude, že? A i s moderním vzděláváním, a i s nějakým vyšším přehledem, co ti lidi mají, s vyššími požadavky. Že přece, jak jsem říkala, ten globalismus tam hraje strašně silnou roli a oni vědomky, nevědomky, to jedno napodobují prostě západ.
mnoha ohledech, takže jestli jste si všimli třeba Tunisko teďka, kdy to bylo teďka, říkám, 2 roky zpátky už, tak změnili třeba zákon, že ženy můžou dědit rovnoprávně s muži, což je pod islámu, ale je to v jejich ústavě. Jo. Že ty ústavy se stávají více sekulární, více světské a míň naopak náboženské, což je určitě jako pro ženy nebo prostě obecně pro všechny náboženství, barvy, co tam žijou, tak je to prostě pokrok. Já jsem právě koukal na nějaké srovnání muslimských zemí ve vztahu k ženám a vyšlo z nich, že prý nejhorší země ve vztahu k ženám tak jsou Egypt, ten byl na prvním místě, pak Irák a pak Saúdská Arábie. No, Irák. Irák, ano, byl na druhém místě, jako, že nějak to, nějaký žebříček prostě byl. A zajímavostí je, že jsem koukal i na ty země, které byly na tom chvostu na té druhé straně a zjistil jsem, že ve spoustě arabských zemích je normálně vlastně povolená antikoncepce, Jasně. potraty a věci, které řešíme vlastně my tady v Evropě, vy třeba Polsko, kde potraty se zase naopak chcou zakázat, tak to mi přišlo takový jako zvláštní. S tou antikoncepcí, tak to je zajímavé, protože křesťanství nám nakazuje mít sex pouze za účelem plodit děti. Islám říká, že sex je i teda pro zábavu. Takže k tomu je zapotřebí i ta antikoncepce. Antikoncepci, já když jsem žila někde 2 roky, tak jsem se ho netáhla 2 roky, prostě 2leté balení antikoncepce, že jo. Kupovala jsem to na místě. Já si pamatuju historku mého kamaráda jednoho, co žil v Iránu a potřeboval sehnat teda kondom. Tak šel do té lékárny a říkal, že potřebuje ten cože? Jako velikost. Protože on tam jako celý rudej prostě před všema Iráncima v celém podniku hlásil, jakou velikost potřebuje. Je to Kdybych takový. jel No. do, já nevím, třeba do Iránu a řekl, a zaujala by mě tam nějaká dívka No, a přišla by mi sympatická, chtěl bych se s ní zblížit. Jak tam vypadá ten namlouvací proces? Čím se, co by, na co, jak, co byste mi poradila? Jak bych na to měl jít? v Iránu je předmanželský sex zakázaný státem. Aj, Takže bych vám určitě doporučila ten namluvací proces dělat tajně. Jako aha. samozřejmě to je úplně běžná záležitost v Iránu. Aspoň teda u těch městských tříd. Nicméně je to potřebí nějak jako kolem toho opatrně, opatrně chodit. Nicméně to, že by vás nějaká dívka zaujala, tak tomu věřím, protože Iránky jsou patrně nejhezčí ženy, jaké jsem kdy potkala. Já jsem brambora, to je příšerný. No to by mě taky zajímalo, jak vlastně vypadá ideál ženské krásy. Ideál ženské krásy v Iránu. Tak samozřejmě nosík. Jo, Iránci zbožňují plastické operace. V Iránu Aha. konalej nos, který je pravý opak tady toho mýho rypáčku, co mám já. Je úzký, rovný do špičky trošku a právě známkou nějaké úrovně se stalo to, že ten nos je zoperovaný a umělý. Takže i ti, co na to neměli peníze, si ho přilepovali takovou tu náplastí, aby se zdálo, že jsou taky in. Takže teda nos je první věc, potom teda Iránky, oni ty šátky, mají většinou nějaké krásně upravené vlasy a jsou dokonale namalované. V Iránu je největší pobočka L'Orealu na světě, protože iránské ženy obecně teda jako a i teda z toho Blízkého východu zbožňují make-up, zbožňují péči o sebe a to teda i oblečení, spodní prádlo, že jo, všechny ty saudky pod těma černýma mundurama nosí nějaké pěkné vyzývavé spodní prádelko, nebo ne všechny, ale hodně z nich určitě. A to nosí ale primárně pro manžela. No, ne primárně, pouze a jedině pro manžela. Což vlastně ale, když v České republice má žena pěkné prádlo, taky ho neukazuje jako na ulici. Ale já to nedělám, to je pravda. No, a teďka ještě mimochodem v Iránu je móda a taky těch brazilských zadků, že se nechají jako vykulatit pozadí, aby jim teda z toho hezky rýsovalo spod toho kabátku, co nosí. Takže pravda, jako ty ženy to na sebe dbají ve velkém. Zároveň předpokládám, že tam fungují tam nějaké role, co má na starosti žena, co má na starosti muž. Jsou ty role podobné jako naše, to znamená, muž se stará o prachy, žena se stará o domácnost, když vezmu ten tradiční přístup. Dá se říct, že jo. Jako tohle ta tradiční mentalita. Bohužel, no, bohu dík, ty časy se mění a ženy chtějí mít vzdělání, pracovat. Jako třeba v Iránu, i v Saudské Arábii, i myslím v Maroku, většina vysokoškolských studentů jsou ženy. Bohužel jejich uplatnitelnost na trhu je výrazně nižší, protože každý chlap chce mít doma svou maminku, co se o něho postará. To je bohužel i teda u nás taková jako smutná pravda mi přijde. Schlapuje takových. Takže tohle je takový docela problém společenský, že ty ženy chtějí pracovat, být úspěšné, aby se jim prostě dařilo v tom životě.
a muži chtějí, aby se o ně dostaral. Čili třeba i z toho důvodu stoupá věk svateb a je to takové jako frustrující pro obě strany, bych řekla. Jakou roli v tomhle tom hraje mnohoženství? Mnohoženství je záležitostí konzervativních a řekněme konzervativních regionů, takhle bych to řekla. Jo, takže třeba v Iránu mnohoženství skoro neexistuje. Jo, v Iránu znám pár mnohoženských případů, kdy například manželka nemohla mít dítě, takže si pořídili druhou manželku za souhlasu obou a měli potom společné děti. Což se vracíme k tomu důrazu na tu rodinu, ano, o které jste mluvila na začátku. V Saudské Arábii mnohoženství existuje a Saudové jsou obecně považováni za méně ohleduplné v tomto ohledu. Takže určitě jakoby, třeba v mnoho zemích, když se pořádá svatba, tak se podepisují nějaké smlouvy a jakoby ty modernější, ty městské vrstvy už tam mají zakotvené, za jakých podmínek může manžel si přivést druhou manželku. Takže to tam jako tady jako nastavuje nějaké mantinely určitě. Nicméně pravidla jsou taková, že můžete mít 4 manželky a o všechny se musíte starat úplně stejně. Jo, takže stejně fyzické pozornosti, stejné bydlení, stejně zlata, ale ty žensky tam to zlato mají rádi, takže to ty chlapy prostě vyjde pěkně draho. Prostě všechno, co dáte jedné, tak musíte dát i druhé. A dost často stává se určitě, že chlapi si berou ženy i navzdor těm původním manželkám. To jsem zažila třeba v Jordánsku s nějakým saudským manželem, který jsou v tomhle poměrně bezohlední, aspoň to teda mám zkušenosti. Ale například v západní Africe, tak jedna z nejmocnějších žen regionu v rámci náboženství, jmenuje se Mama Kyoto, tak ona se stala dobrovolně čtvrtou manželkou jednoho náboženského vůdce, aby si společensky povýšila a mohla přes něho vykonávat nějaké ty náboženské a vůdčí role. Že jakoby prostě společensky vylezla na žebříčku a najednou je prostě obrovskou vůdčí osobností v Nigérii a v okolí, kde zakládá neziskovky a prostě zlepšuje ženská práva. Jo, takže to jako být čtvrtá manželka, u nás to zní úplně hrozně, tak tam to tak není. Tak je dost běžný, že třeba po smrti manžela ty ženy mají dvě možnosti. Vrátit se do domu svého otce a být něčí dcera, což je jako nic moc. A nebo si někoho okamžitě vzít, nebo co nejdřív vzít a být něčí manželka, což je lepší, než být něčí dcera. Takže potom třeba opět v Senegalu a tak v těchto jakoby tradičnějších regionech znám mnoho případů, co se tohle stalo. Teďka trošičku taková osobní otázka. Vy jste měla někdy přítele muslima? No, měla. A jaké to bylo? Hele, takhle, to bylo... Já jsem na blonďáky, jo, takže já tam určitě nejezdím za chlapama. Ale měla jsem teda jednoho přítele muslima, ale on byl vychovávaný v Kanadě celý život, takže byl opravdu velmi sekulární. Nicméně pořád tam byly vidět nějaký ten tradiční mindset, řekněme. Že prostě pětkrát denně mu volala máma a on si vždycky chystala půl hodiny. Jo, já jsem z toho štěla, prostě já volám mámě jako jednou týdně a jednou týdně se ní zajdu. Ale jako tam prostě pro ty rodinné vazby, když jsem u něho spala poprvé, tak jsme se zbudili v 7 ráno, když tam do baráku nakráčela celá jeho familie, asi 20 lidí. Jo, já jsem prostě tam stála jako v tričku a v kalhotkách a byla jsem z toho úplně, úplně frustrovaná, co se to pro Boha děje. Se na vás přijeli podívat. Pro mě, když tohle je další z důvodů, když chci vztah, tak chci vztah s tím chlapem, ale ne s jeho stočenou rodinou. To je prostě pro mě obrovská překážka. A tak, jak říkám, tak jsme blondiáky, že jo? No a k tomu se dostávám, k takovému tomu zamyšlení. Tak řekli jsme si, že ty kultury jsou jako odlišné různýma způsobama a je možné soužití vzájemné těch kultur? Hele, já myslím, že vlastně bez problému. Pokud ti lidi nezačnou magořit a nezačnou řešit, kdo co věří. Teďka se pořád řeší konflikt Sunna a Šíja, že jo, v islámu. Irak či Saudské Arábii. Ale prostě vezměte si Jemen nebo Pákistán. Tam se do 70. let, než začali všichni bláznit, tak ti lidi se modlili ve společných mešitách. Tam nebyla sunnická a šítská mešita, měli prostě jednu společnou mešitu, kde se prostě všichni modlili. A to samé s křesťanstvím. Jo. V Iráku, který teď je považován za naprosto katastrofální zemi, to máte státem uznaných 14 křesťanských skupin. Jo, a ty tam prostě byli předtím, než přišel islám. A jsou tam, kdybych teďka vynechala těch posledních otřesných 15 let po vpádu Spojených států amerických do Iráku, tak tam prostě je to relativně v pohodě. Když se bavíte s iráckým křesťanem, on vám poví, za Saddáma Husajna nám bylo dobře. Jo, tady tohle prostě to, co se teďka děje,
ta brutální islámský stát a ta veškerá nenávist, tak to je otázkou posledních několika dekád. Samozřejmě byly různé výbuchy, jako samozřejmě v Evropě to bylo to samé, že jo? Kolik u nás zůstalo židů a muslimů v Evropě. Ale ten islámský svět byl jako obecně vůči menšinám a náboženským skupinám v minulosti vždy mnohem přívětivější než Evropa. Takže opravdu jako věřím, že tam nějaké soužití jako možné je. Ale prostě lidi fakt potřebují se trošku usměrnit v tom, v nějakém jako žít a nechat žít a necpat se osobně do jejich věcí. No a jak si člověk potom má vykládat to právě, když například na Facebooku to má Okamury, no. Tak si přečte... To je perla za kudlou, povídejte. Tak si přečte, jak tady nějaký muslim v Německu prostě ze cti zavraždil svoji manželku. Tady zase v Paříži nebo ve Francii tak někdo znásilnil někoho, protože mu to přišlo jako dobrý nápad. A tyhle z těch zpráv tak člověk konzumuje jako velké množství a může nabít dojmu, že tady fakt dochází k nějaké jako invazi cizí kultury, která nám tady tu naši kulturu mění úplně jiným směrem, než my bychom chtěli. No to určitě k tomuhle dojmu je strašně snadné dojít. Nicméně, kolik je v Česku do roka znásilnění? 400? Odhadem? Kolik tady je muslimů? Jo, oni totiž znásilňují i bílí křesťané, nebo jako bílí prostě obecně. Jo, to jako, to opravdu nemá nic společného s náboženstvím. Bohužel, pokud znásilní muslim, tak se o tom píše. Když znásilní bílej, tak jako, no bílej, to zní hrozně rasisticky, já se omlouvám, to nemyslím nějak zlé, ale prostě když následně nějaký původní, co tady žije, tak to už nikoho nezajímá, to se do těch médií skoro nedostane. To je jako opravdu, jakoby, když se cíleně vybírají zprávy, tak potom to takhle dopadá. Ale jako, to jde prostě udělat takhle se vším a bohužel teďka u nás je nějaká tendence hledat společného nepřítele a proti němu se prostě sbírají jako veškeré důkazy. Ať je to prostě vydržené z kontextu nebo ne. Kdy naposledy jste četl článek, muslimové z Iráku se dobře integrovali v Berlíně a mají se docela fajn. Jo, to vám nikdo nenapíše, tam není krev, není tam násilí, není to tendenční, to nikoho nezajímá. Ale tady prostě znásilnění nějakým tmavým, tak to už je docela jako sexy téma, co prodá ty noviny. No, existuje statistika, která říká, že každá snad třetí žena v České republice má zkušenosti s nějakým druhem sexuálního obtěžování. No. Snad každá pátá vyloženě, radši to nebudem ani tady jako to rozebírat, ale jsou různé statistiky, které potvrzují to, co vlastně vy v tomhle tom říkáte. Takže vy se nebojíte islamizace Evropy, tak jak to zaznívá. Já se bojím jako v podstatě debilizace Evropy. Že mě přijde totálně vybít mozek. Mně přijde jako, že já už jako ani svým třeba vlastním příbuzným nejsem schopná vysvětlit, že opravdu se sem nevalí teďka v tuhle chvíli do Česka ještě hordy černochů, co by nás tady chtěli vždycky vyraždit. A já opravdu jako s tím, jak pozoruju, jak se mění ten Blízký východ jako do toho západu, tak si myslím, že tady jako islamizace Evropy úplně nehrozí, spíš jako nějaká jejich evropejizace nebo tak. Že oni by se měli bát o svoji kulturu. No, spolu těch našich hodnot s těma jejich a do nějakého toho prostě westernizace, no, takhle. No, stejně pravděpodobně, kdyby tu teďka seděl nějaký náš oponent, tak řekne něco ve smyslu, teď jsem naposledy slyšel snad rád, a že to říkal, takový to, že prý muslimové sami sebe si vykládají jako nadřazenější nějakou rasu, a že pokud bude určité procento muslimů ve společnosti, tak převezmou tady tu vládu a totálně nám to tady jako zničí. Ale jo, takové teorie určitě existují i mezi těma muslimama. Nicméně úplně stejné teorie máte jako to je prostě, to je univerzalismus, jo, to je prostě, jako samozřejmě v podstatě toho je, že se chtějí šířit, stejně jako křesťanství, stejně jako kapitalismus, stejně jako komunismus, jo, to prostě všecko jsou nějaké věci, co prostě touží potom se šířit dál. Takže jako tady tyhle teorie určitě existují, nicméně ta praxe mi přijde, že jako tady tohle je něco, co by řešila opravdu jako menšina, nebo aspoň teda, co jsem se já setkala s těma lidma. Jako touží prostě třeba tím, co jsem se setkala, jako jsme se chtěli migrovat, tak touží vypadnout z toho z té své vesnice, z té své chýše nebo z toho svého domku a mít se líp, ale jako, že by tady chtěli šířit islám, tak to vám nikdo. A taková jako spotřebitelská rada na závěr, co my můžeme udělat pro to, aby jsme tomuhle z tomu pomohli? Můžeme se jet podívat do těch zemí? Jak máme přistupovat k tomu, když někde potkáme muslima například? Tak když ho potkáte, tak se tomu chovat jako normálnímu člověku.
Nevolit hnedka policii, jako tam ti géniové, kde to bylo v Čechách před Slavy. To bylo docela tragický. Ale určitě jako všem doporučuji jet se tam podívat. Jo, letenky do Maroka máte v únoru za 2000 korun zpáteční. Letenky do Iránu byly loni v lednu za tisícovku. To stojí opravdu pár korun a člověk aspoň trošku rozboří ty naše stupidní středoevropské stereotypy. Protože já to pozoruju i na sobě, jako já mám nacestováno, já mám nějaký rozhled, ale i tak jsem těma stereotypama brutálně, hrozně, nešťastně ovlivněná. A jako dost s tím sama bojuju. A věřím, že prostě lidi jsou na tom ještě mnohem hůř, takže hlavně prostě jezdit, dívat se a trošku se o to zajímat a nespolíhat pouze na Facebook pana Okamury. To je ta největší chyba, co se v Česku dá udělat. Říká Lenka Hrabalová, dnešní host na Standa Show. Lenko, já vám moc děkuju. My se teďka ještě podíváme na dotazy lidí na chatu a ještě si tady popovídáme s lidmi na live streamu a na Patreonu. Každopádně vám tady na YouTube tak děkuji za koukání a vám ještě jednou děkuji, že jste tady s náma dneska byla.